mistrovství světa, kde v závěru patřil k nejlepším brankářům. Připravený s jedničkou Štalenko. Obrané dvojice 4 Malachov, 16 Konstantinov, 3 Kravčuk, 11 Žitnik, to je nové jméno, stejně jako 5 Mironov a 23 Juškěvič. A také se 7 Seljanin a s 2 Smirnov jsou absolutní nováčci. Útoky 10 Bure, 22 Bucájev a 13 Kamenský. Druhý útok 25 Andrijevský, 21 Semak a 19 Kovaljov. Třetí trojka 6 Bjakin, 12 Němčinov, 24 Gordiňuk. A konečně čtvrtý útok 26 Okřuta, 27 Martiňuk, 9 Kozlov. Připraven bude ještě s 30 Judin. Dvojici trenérů snad ani není nutno představovat, jak Viktor Tichonov, tak Igor Dmitrijev jsou u vesla už. Jeho náhradníkem dnes bude s 2 Blažek, zlínský brankář. Hartmann bude odpočívat. Obrany 3 Maškarinec, 8 Tichý, 7 Ščerban, 18 Adam, 16 Danko, 4 Sekeráš, 5 Řezníček, 9 Šlégr. Útoky 26 Kolník, 17 Ťoupal, 14 Pícha, 23 Dolana, 19 Kaňkovský, 20 Vlk, 24 Jelínek, 21 Petrovka, 22 Žemlička a konečně 15 Rosol, 27 Lang, 25 Lubina. Připraven bude ještě litvínovský Horák s číslem 12. No a trenéry našeho A týmu jsou v letošní sezóně Stanislav Neveselý, Josef Horešovský, to už určitě také víte. Hlavním rozhodčím dnešního utkání bude Švéd Börje Johansson. To je ten muž uprostřed, vysoký, s červenými návleky na rukávech. A na čarách mu budou pomáhat Josef Furmánek. To je ten vzdálenější muž s knírem. A mladičký Miloš Benek. Börje Johansson, letošní švédská rozhodcovská jednička, měl by pískat na mistrovství světa ve Finsku. A začínáme. Hosté mají na ledě trojku, kterou vede mladíček a debutant Bucájev. Na křídlech má s 10 Bureho a 13 Kamenského. Naši, kteří už ohrozili brankáře Irbeho, začali s jihlavskou trojkou, kterou vede Kaňkovský. Na křídlech má Dolanu a Vlka. Byla Dolanova střela z velké dálky, začali jsme svižně. Dobře jsme přikryli Kamenského, ale další střela. Ščerban, atakuje ho Bure a to je vynikající hráč. Dolana. Škoda, že to na Vlka neprošlo, protože ten měl našlápnuto. Kamenský. Vlk. Dobře rozehraná akce, už je tam Rosol, takže naše střídačka po necelé minutě hry poslala na led útok vedený Langem s Rosolem a Lubinou na křídlech. V obraně jsou Šlégr a Danko. Na druhé straně na sovětské straně útok Andrijevský, Semak, Kovaljov. Zezadu podporovaný dvojicí Kravčuk, Žitnik. Druhá minuta první třetiny 0-0, ale pozor na Andřejevského. Výborně Bříza, který nadzvedl kotouč z hole tohoto mladého sovětského reprezentanta a ten skončil nakonec na té ochranné síti nad plexisklem, ale hned ve druhé minutě hosté zahrozili. Uvolnili pravé křídlo a to se ocitlo úplně samotné před Břízou. Tak tedy Alexander Andrijevský, jeden z nových hráčů Tichonovových, hraje za Dynamo Moskva, je mu 22 let a měří 196 cm.
Na led naskočila řada, kterou vede Ťoupal s Píchou a Kolníkem na křídlech. V obraně je dvojice Maškarinec Tichý a to je tedy ten zvláštní případ, kdy v reprezentaci nastupuje kompletní pětka ligového týmu. Sám Stanislav Neveselý uvedl na tiskové konferenci, že nepamatuje něco podobného, aby v reprezentaci hrálo 5 hráčů v jedné pětce ze stejného oddílu. Tito hokejisté z Dukly Trenčín dostali tedy příležitost. No a na druhé straně se představuje útok, který vede se 27. Martyňuk. Na křídlech má Oksiutu a Kozlova. V obraně dvojice Seljanin a Smirnov. Pícha. Vedle něho Ťoupal. Už má kotouč Ťoupal. Tam z našich nikdo. Běží 3. minuta první třetiny. Martyňuk. Znovu Raděk Ťoupal, který hrál v loni na Izvěstích, ale potom už se do Bernu nedostal. A znovu pozor na rychlý protiútok. Bjakin. A znovu zvednutý kotouč, znovu přerušení. Bude se vhazovat v našem obranném pásmu. Náš v současnosti nejlepší brankář Petr Bříza a střídačka u vrátek Antonín Sochůrek. Jsou to zase první útoky. Jelínek. Žemlička. Řezníček. Trochu naslepo. A Žemlička spolu s Petrovkou. Petrovka a je to tak. Perfektně sehraný rychlý protiútok. Spartanské dvojice Žemlička Petrovka a to je zrovna dvojice hráčů, kterým se v poslední době v lize moc nedařilo. A tohle to je moment, který by mohl vrátit ztracenou sebedůvěru. A Vladimír Petrovka ve 4. minutě otvírá skóre. Tak to je výborné. Podívejte se na tu radost publiku. Celá ta záležitost vznikla ve středním pásmu, kdy se Spartani dostali ke kotouči a měli dostatek rychlosti k tomu, aby úspěšně zakončili. Žemlička výborně uvolnil svého spoluhráče ze Sparty. Bohužel nemáme dnes k dispozici opakovací zařízení, takže ve 4. minutě 1-0 pro Československo. Vlk. Dobře vystřelil. A Irbe nevěděl, co se děje. A jak už to bývá zvykem, sovětští hráči, jakmile prohrávají, jakmile jim trochu teče do bod, tak zvyšují agresivitu a reagují trochu podrážděně. Artur Irbe. Ve 23 letech už pojem v hokejovém světě. Udělal si obrovské jméno ve finále loňského, tak řečeno letošního jarního mistrovství světa ve Švýcarsku. Kamenský. Konstantinov. Kamenský. To bylo nebezpečné, protože kotouč tam poletoval za Břízovými zády. Kaňkovský. Dobře. Dolana, technický hráč s vynikající bruslařskou technikou. Lubina. Kaňkovský, Lubina. No! To byl Lang, který vystřídal a už se zase ocitl v šanci. Bude se vylučovat. Börje Johansson už v té poslední fázi této naší útočné akce ukazoval, že bude vylučovat a bude vylučovat sovětského hráče.
ten už odchází na trestnou levici. V 5. minutě první třetiny nový muž v Tichonově výběru, útočník Bucájev. Vyloučen na 2 minuty. Je to hráč CSKA Moskva, je tam druhou sezónu. V 21 letech, nový talent. Stanislav Neveselý s Josefem Hrešovským poslali na led do úvodu přesilovky Langa, Rosola a Lubinu. V obraně je potom tvrdý střelec Šléger a spolu s ním Košický Danko. Jsou odehrány 4 minuty a 41 sekund z první třetiny. Československo vede nad Sovětským svazem 1-0. Kravčuk. Ale nevyhodil, takže naši. No! To se proháčkoval perfektně. Kdo to byl? Lang. A pozor na tohle, jsou tam 2 Sověti. Kovaljov. Říza a je to tam. Škoda veliká. Nechali jsme za sebou 2 útočníky a Kovaljov ve vlastním oslabení na začátku 6. minuty první třetiny srovnává skóre. Tak to je sprcha. Tady se díváte na hráče s číslem 19, Andreje Kovaljova, 24letého hráče Dynama Moskva. Musíme se tak trochu připravit na to, že tyhle ty mladé výběry budou trochu chybovat. Na ledě byl Litvínovský, Trojlístek, Lang, Rosol, Šléger. To jsou hráči, kteří vyznávají útočný hokej. Trochu zapomněli na zadní vrátka, ale nevadí. 1-1. Maškarinec. Stále hrajeme přesilovku a máme ještě 70 sekund na to, abychom opět pohnuli skórem. Ťoupal. Hosté ovšem výborně bruslí a je tu Bure. Ne, Kozlov je to. Ještě pozor. A teď inkasoval Tichý nepříjemný úder kotoučem do obličeje. Na konci 6. minuty první třetiny nepříjemný okamžik. Doufejme, že mladý obránce, původně z Plzně, nyní ve službách Dukly Trenčín, vyjde z tohoto nepříjemného momentu bez zranění. Už je tam lékař naší reprezentace, doktor Petr Kačer. Spolu s ním Antonín Sochůrek, ale zdá se, že Tichý bude v pořádku. No, ale bolí to. Vypadá to na úder do dolní čelisti. Milan Tichý, 21 letech, velice nadějný obránce. A už je tam spartansko-budějovické trio, Petrovka, Žemlička, Jelínek. Žemlička nespracoval, možná i vinou nerovnosti. Řezníček, Žemlička, Jelínek. Už jenom 1/4 minuty na naší přesilovku. Řezníček, Žemlička, Jelínek. No a naše přesilovka skončila. Je tam Gordyňuk, ale také Sekeráš.
Bjakin. Jelínek. Signalizovaný a odpískaný offside. Začíná 8. minuta první třetiny. Sověti se zatím představili ve svém typickém herním projevu. Rychle bruslí, mění místa, využívají určitých nacvičených stereotypů, zejména při přechodu středního pásma. Ale naši začali také svižně, s rychlým pohybem. Pokoušejí se kombinovat a vtipem přehrát soupeře v útočném pásmu. Zatím ke gólům vedly rychlé protiútoky. Bure. Výborně se vrátil Vlk, jeden z nejzkušenějších našich hokejistů. Dolana. Vlk. Tam je jenom Bure. No, Kaňkovský v šanci. Irbe mu zabránil ve skórování a to je škoda. Zatím se osvědčuje sehranost oddílových bloků. Lubina. Rosol přikrytý. Ještě Šlégr. Ale už nás soupeř vytěsnil do středního pásma. Lang. Nepřešel přes zkušeného Malachova. Danko ještě drží pásmo a tam to všechno asi skončí. Johansson ale stále váhá se zapískáním. Stále se hraje. Nic se neděje, ukazuje Johansson. A to je možnost pro nás. Lubina. Obránce Žitník. Ščerban. Znovu Žitník. A tam bude Bedřich Ščerban, ale pozor, je tu v tandemu Andřejevský. Bude se vylučovat. Rozhodčí Johansson má styčenou pravici a tentokrát hrají powerplay hosté. A teď přišel Hryst samozřejmě, protože rozhodčí signalizoval vyloučení a budeme hrát oslabení o vyloučeného Píchu. Tady ho máme. To je Pavel Pícha, 21letý odchovanec českobudějovického hokeje, který v těchto dnech velice úspěšně působí v Dukle Trenčín. V 19 ligových kolech nastřílel 11 gólů, 6krát asistoval a toho vyneslo spolu s Ťoupalem a Kolníkem do tohoto reprezentačního výběru. Končí 10. minuta první třetiny a za stavu 1-1 se teď budeme pravděpodobně dosti zoufale bránit rozjetému sovětskému týmu. Smirnov, Kozlov, Smirnov, do třetice Smirnov, Kozlov, vynikající Bříza. Už v pádu do lapačky, po střele do odkrytého dolního rohu branky, Bříza s rutinou. Zatiaľ sme sa úspešne bránili 27 sekúnd v prvej presilovke sovietskeho mužstva. Presilovku sme hrali už aj my, keď bol vylúčený Gucájev, ale Sovieti dali práve v oslabení vyrovnávajúci gól. Na ľade zostáva na sovietskej strane Martiňukov útok s Kozlovom a Oksiutom. Celanin, ďalší z 9 nováčikov, ktorí sa
dostali na súpisku sovietskej reprezentácie v dnešnom stretnutí. Martiňuk, Oksiuta. Nevyhodili sme Kozlov. Selanín. Znovu Kozlov. Veľmi šikovný hráč. Menšej postavy, ale s nesmierne vycibrenou technikou hokejky. Bránime sa presilovke, ešte sa budeme brániť minútu a už sa brániť nebudeme presilovke, pretože Selanín od modrej čiary dáva druhý gól sovietskej reprezentácie 57 sekúnd pred vypršaním trestu nášho Píchu. Takže vo 4. minúte sme sa my ujali vedenia gólom Petrovku, potom prišla chyba pri presilovke, Kovaľov vyrovnal na 1-1 a v 11. minúte Selanín pri presilovke dal druhý gól Sovietskeho zväzu. Sú to teda naši hráči, ktorí budú musieť doťahovať jednogólový náskok svojho súpera. Zakázané uvoľnenie, zadarmo sme sa dostali do útočného pásma. Naši tréneri poslali na ľad Kaňkovského útok, to znamená útočnú trojicu Duk Ihlava s krídlami Vlkom a Dolanom, v obrane Danko a Adam. A pozor na ďalšiu akciu Sovietskeho zväzu. To bol Nemčinov, ktorý sa dostal až pred břízu. Biakin, Vlk vybojoval, ale znovu Ilia Biakin, ktorý, tak ako sme ho videli na majstrovstvách sveta vo Švajčiarsku, aj v tomto zápase nastúpil na krídle, hoci je to pôvodom obránca. Poďme dopredu. Danko nevyhodil do stredného pásma, snáď až teraz sa dostaneme trošku ďalej. Kaňkovský, že pri ňom je Gordijuk a ten zastavil našu útočnú snahu. Striedame počas hry Lubina. Začala sa 13. minúta prvej tretiny. Prehrávame so Sovietským zväzom 1-2. Šlégr. Teraz je v obrane Šlégr so Ščerbanom a ešte lang bol pred brankárom Arturom Irbem. Ale Artur Irbe od prvých minút dnešného stretnutia zlikvidoval už niekoľko veľmi nebezpečných akcií nášho mužstva. Nový kapitán sovietskej reprezentácie s číslom 16, Vladimír Konstantinov, 23-ročný hráč CSKA. Konstantinov. Lubina vystrelil, ale nepresne. Šlégr v obrane so Ščerbanom. Možno povedať tak trošku aj náhodný gól. V sieti Artura Irbeho, jeho autorom Ladislav Lubina. Bol to on, ktorý tam tečoval, povedal by som, takú dosť neslanú, nemastnú strelu. Ale tá na prekvapenie všetkých skončila za chrbátom brankára Artura Irbeho. Tak už je to znovu lepšie. Naši chlapci vyrovnali v 13. minúte na 2-2. Autorom gólu Ladislav Lubina. Semakov útok proti Ťoupalovmu na ľadovej ploche. To znamená, že máme znovu na ľade kompletnú petorku Dukly Trenčín. Útok vedený Radkom Ťoupalom. Ale musíme sa brániť nájazdu sovietskeho mužstva. Kolník. Kravčuk. Pícha. Andrejevský. Kravčuk. Maškarinec, Tichý. Petrovka, striedame počas hry, naskočil spartanský Petrovka. Maškarinec.
Kolník. Tam korčuluje Pícha, ale aj obránca Žitník zo Sokola Kyjev. Petrovka. Pícha. Sekeráš sa nedostal k puku až teraz. A znovu Žitník. Ďalšia nová tvár vo výbere Viktora Tichonova. Maškarinec. A znovu Žitník. Kozlov. Naši Žemlička. Na modrej bol úplne voľný Petrovka. Zakázané uvoľnenie. Všetko sa to presťahuje znovu pred brankára Artura Irbeho na konci 14. minúty úvodnej tretiny. Tu sa pozeráme na nášho útočníka Richarda Žemličku, 25-ročného spartanského hráča. Bol jedným z tých, ktorí vlastne na začiatku sezóny reprezentovali náš hokej na hrách dobrej vôle, rovnako ako Libor Dolana s číslom 23. Kaňkovský, to je úplný nováčik v našom mužstve. Petr Kaňkovský, 21-ročný hráč Dukly Jihlava. Takže na ľadovej ploche kompletná jihlavská petorka, Kaňkovského útok a v obrane Ščerban a Adam. Naši tréneri majú teda dve petorky zložené z hokejistov armádnych celkov. Postavenie mimo hry na červenej stredovej čiare, takže sa hra vráti znovu do obranného pásma Sovietskeho zväzu. V sovietskom výbere je 9 hráčov, ktorí hrali na majstrovstvách sveta v Berne, v našom 5 a krátam ešte aj ďalšieho brankára Hartmana, tak 6 a Bedřich Ščerban je jedným z nich. Áno, po letnej sezóne sa veľa pomenilo obidvoch kolektívoch. Odchody hráčov do zahraničia dali možnosť novým tváram. Faul lakťom ukazuje hlavný rozhodca Börje Johansson a ukazuje nášmu hráčovi, obrancovi Adamovi, že si bude musieť sadnúť na 2 minúty na trestnú lavicu. Richard Adam už sedí, ale aj druhá trestná lavica Sovietskeho zväzu. Nie je prázdna, tam si sadol Vjačeslav Kozlov. Takže obidvaja previnilci už sú na ľadovej ploche. Bedřich Ščerban. Kozlov za faul lokťom, náš Adam za hrubosť, Šlégr, 4 proti 4. Ščerban. Spolu s nimi tam ešte Vlk, Dolana a Šlégr. Stále Bedřich Ščerban. Vlk a rýchlo naspäť. Ščerban, jeden z najskúsenejších našich hráčov. Dolana, ale je tam sám, pretože jeho spoluhráči odišli striedať, ale máme puk, Lubina. Šlégr, končí sa 15. minúta prvej tretiny. Danko, Lubina. Proti nemu Nemčinov, stále Lubina. A kde je puk? Má ho v moci 23-ročný brankár Dynama Riga Artur Irbe a tam nepríjemne sa nárazom o konštrukciu bránky zranil Ladislav Lubina. Verme, že to nebude nič vážne, že Lubina bude môcť nastúpiť. Drží si stehenný sval, ale vstáva, aj keď je veľmi ťažko z ľadu, takže hádam, to bude všetko v poriadku. Ladislav Lubina, hráč Tesly Pardubice, ktorý v dnešnom stretnutí hrá spolu s litvínovskými hráčmi Langom a Rosolom. Už ide na striedačku do starostlivosti lekára doktora Petra Kačera. My máme na ľade Langa, Danka, Rosola a Šlégra. Ešte minútu budú sedieť obidvaja vylúčení hráči na trestnej lavici. Rosol znovu sa vrátil do reprezentačného tímu a ako sám hovorí, ešte by chcel v hokeji čosi dokázať. Kravčuk. Tam bude prvý Danko.
Po ňom Petr Rosol. Výborne to urobil na Langa. Danko. Lang. Ale tam je nikto z našich, len hráči v červených dresoch a idú do protiútoku. Nemčinov dáva gól. Takže po ďalšom rýchlom protiútoku dáva skúsený hráč krídel Sovietov Sergej Nemčinov pri hre 4-4. Tretí gól sovietskej reprezentácie. Sovietskí reprezentanti sú nesmierne rýchli, výborne korčulujú. Ostatne to je stará a dávna zbraň výberu trénera Viktora Tichonova. Už dvakrát nás takto prekvapili a dvakrát po takýchto únikoch a rýchlych protiútokoch Petr Bříza inkasoval. 20 sekúnd chýba do skončenia trestu Kozlova a Adama. Znovu prehrávame o gól 2-3. Končí sa 16. minúta úvodnej 20 minútovky. Kamenský. Malachov, súboj s Ťoupalom. Obe mužstvá hrajú s plným počtom hráčov. Bure. Ešte šanca. Našťastie stačili sme prikryť Kamenského, ktorý už sa dostával do tesnej blízkosti Břízu. Kucájev. Kamenský. Konstantinov. Březníček spolu s ním Bure. Maškarinec. 17. minúta prvej tretiny. Žemlička. Maškarinec, Žemlička. Traja proti trom. Petrovka, spartanská spolupráca. Žemlička. Už je po všetkom. Kamenský. Bure. Kamenský, vynikajúci Bříza. Nenechal sa prekvapiť skúseným Kamenský. Ale tento útok CSKA, vlastne kompletná petorka. Bucájev, Bure, Kamenský a v obrane Malachov, Konstantinov je zatiaľ najväčším nebezpečenstvom pre našu bránku. Malachov, Konstantinov, Bure i Kamenský hrali na svetovom šampionáte na poste stredného útočníka. Ich doplnil Vjačeslav Bucájev. Áno, takýto čas svieti na svetelnej tabuli. 18. minúta, prehrávame so Sovietským zväzom 2-3. Najmä možno povedať úroda gólov v úvodnej 20 minútovke. Aj to svedčí o tom, že snaha a herný prejav obidvoch kolektívov je predovšetkým zameraný smerom dopredu. Petrovka. Jelínek, takže tam nie je nikto, iba Žitník. Máme puk, Jelínek. Výborne vystrelil bez prípravy golfovým úderom. Irbe na mieste, hrá sa ďalej, hoci hľadisko búry. Protiútok Sovietskeho zväzu, Andrejevský. Ideme dopredu, Sekeráš vyváža puk, lenže je tam úplne sám proti dvojici obrancov Sovietskeho zväzu. Sekeráš sa snaží aspoň zašliapnúť puk pri mantineli, nestalo sa. Kravčuk a bude sa vylúčovať. Ozvala sa píšťalka hlavného rozhodcu Börjeho Johanssona a na trestnú lavicu si pôjde sadnúť reprezentant Sovietskeho zväzu, stredný útočník moskovského Dynama Alexander Semak. Takže na začiatku 19. minúty budeme hrať ďalšiu presilovku, druhú v dnešnom stretnutí. Opakujem ešte raz, pri tej prvej, ktorá sa nám nevydarila pri vylúčení Bucajeva, nám Kovaľov dal pri vlastnom oslabení gól na 1-1.
Presilovku začíname kompletnou jihlavskou Petorkou, Kaňkovského útokom v obrane Ščerban Adam. Ale znovu protiútok Sovietskeho zväzu. Dolana zachytil Vlk. Kaňkovský len nahodil puk na zadný mantinel. Znovu Kaňkovský. A zasa až z hĺbky vlastného obranného pásma sa pokúšame založiť protiútok, ktorým by sme sa dostali do obranného pásma Sovietskeho zväzu a tam sa pokúsili čosi vymyslieť. Tam si vynútiť tlak. Začala sa posledná minúta prvej tretiny. Ešte minútu pred vylúčeného útočníka Sovietskeho zväzu Semaka a táto akcia sa končí na tele Artura Irbeho. 57 sekúnd. To znamená, že až do konca druhej tretiny budeme hrať v početnej prevahe pri vylúčení Semaka. Sme v obrannom pásme Sovietskeho zväzu. Jelínek, Lang a Rosol, také je zloženie našej útočnej trojice na presilovku. Vzadu Šlégr, ale ďalšia chyba v rozohrávke a znovu sa musíme vrátiť. Ilja Bjakin, zastavil ho Danko. Sovietskí reprezentanti viackrát v priebehu tejto tretiny výborne forčekovali na vlastnej obranej modrej a viackrát sa im podarilo vypichnúť puk našim hráčov pri nie presných rozohrávkach. Danko, Rosol, je tam sám proti dvom. Čaká Petr Rosol, Lang, tam už zase nikto. Záverečné sekundy prvej tretiny, ešte Jelínek. Postavenie mimo hry na červenej stredovej čiare. Sekunda do konca prvej tretiny, 9 sekúnd do skončenia vylúčenia Semaka, takže aj na začiatku druhej tretiny budeme hrať 8 sekúnd presilovku. Túto ale už s najväčšou pravdepodobnosťou nevyužijeme. Takže naši sa ujali vedenia gólom Petrovku v 4. minúte, potom Kovaľov pri vlastnom oslabení vyrovnal na 1-1, v 11. minúte Selanin využil presilovku 2-1, potom Lubina v 13. 2-2 a v 16. Nemčinov dal tretí gól Sovietskeho zväzu. Sovietsky zväz vedie 3-2 po 20 minútach. Vítáme v hale ve Frýdku místku. Kéžby. Začínáme druhou třetinu. Na buli se proti sobě postavili Kaňkovský a Bure. V této chvíli se v koncovce první třetiny vyloučený Semak vrátil na led, takže pokračujeme v 5 proti 5. Vlk nespracoval, ale hosté špatně rozehráli na Kamenského. Kaňkovský znovu u zrodu našeho postupného útoku. No a Petr Vlk podle páně Johanssona fauloval, i když to byl takový běžný hokejový souboj, ale Vlk tam trochu použil hole. A hned po 32 sekundách jsme oslabeni. Už tu bylo řečeno, že Petr Vlk patří k nejzkušenějším hráčům, i když se vlastně před 2 lety rozloučil s reprezentací po mistrovství světa ve Vídni. Loni hrál na Izvěstích, ale potom se zase do výběru pro Švýcarsko nevešel. Je to takový dříč, klasické levé křídlo. Teď bude hodně chybět na ledě. Bucájev. Kamenský. Obránce Malachov. Úplně volný. Konstantinov. Bucájev. Bure. A zase ten dobře pracující Zámek. Druhá minuta druhé třetiny, Malachov. Naši se zatím nenechali vylákat. Naopak jdeme dopředu Rosolem, ale jenom na chvilku.
Kamenský. Dobře Pícha, který vystřídal. Bure. Trochu si dovolil dost. A jdeme dopředu, jenomže tam vadil Johansson. Jednou z nezbytných vlastností dobrého rozhodčího je, aby se nepletl hráčům. Konstantinov. Obránce Maškarinec ztratil hůl, ale už ji zase má, je to dobré. Ne, přece jen tam jeden z našich hráčů nemá hokejku. Je to Ťoupal, takže vlastně teď bráníme ve třech, i když Ťoupal to teď zkusí fotbalově. Bříza. Podle nových pravidel nesmí za brankou zalehnout. Musel rozehrát a stále Ťoupal bez hokejky. To je nepříjemná situace. Maškarinec dobře. Musí hrát. A teď to Pícha vyřešil. Čárový rozhodčí inkasoval úder kotoučem, je to Miloš Benek, který ten tvrdý golfový úder dostal přímo do obličeje. Naši jsou v plném počtu, přesilovku Sovětů jsme přežili, začala 3. minuta, druhé třetiny prohráváme 2-3, ale možná přijdeme o čárového rozhodčího, to by bylo velmi nepříjemné. Petr Kačer s Antonínem Sochůrkem opět v akci. No. Kamera sleduje zraněného rozhodčího právě v místě, kde se skví nápis jednoho ze sponzorů dnešního utkání. I naše hokejová federace ví dobře, že bez sponzorů a mecenášů se dnes už neobejde. A tak v minulých letech velmi ztrátová střetnutí se Sovětským svazem dnes v tomto roce už zabezpečují různí sponzoři, jako je například Saska a Radegast a další a další. Spartanské trio na ledě, i když Jelínek už druhou sezónu působí v Českých Budějovicích, srdcem stále je Spartan. Pozor na Sověty, Bříza na 2x, na 3x, ale přece jen dostáváme gól. Aj. Autorem gólu Aleksandr Andrejevský, který tam byl úplně sám před Břízou, ten 2x zachytil, ale po třetí už to nešlo. A znovu se podařilo sovětským hráčům přečíslit naší obranu. Pro naše hráče je největší problém zvyknout si na rychlost hry Sovětů. Na to prostě z ligy nejsou zvyklí. Petr Bříza inkasoval po čtvrté, je to nepříjemné. 4. minuta druhé třetiny. Asistoval Andrej Kovaljov, který už se dnes také trefil. Vlk do lana. Škoda těch několika dobrých šancí, které jsme neproměnili v první třetině. Musí se bojovat dál. Adam do lana. Přihrával před brankou, ale jak Kaňkovský, tak Vlk byli přikryti důslednou sovětskou obranou. Kozlov, to je skutečně výborný mladý hokejista. Zase do lana. Kaňkovský. Sám proti 3 a ostatní odešli střídat. 5. minuta. Prohráváme 2-4. Kozlov. Nic se neděje, ukazuje Johansson. Ščerban do offsideového postavení svým útočníkům. A teď zakázané uvolnění.
Takže se pokračuje s jedním čárovým rozhodčím. Je jim Furmánek a v této chvíli se dohaduje s Johanssonem o nové formě spolupráce. Zranění rozhodčího Beneka zdá se horší. Gordyňuk, dobře Šléger, tvrdě vypálil, ale jenom do soupeře. Lubina, jsme rádi, že je v pořádku. Lang. A zase to neprošlo a zase pozor na rychlý protiútok. Gordyňuk s Bjakinem v závěsu. Bjakin. Šléger, souboj s Bjakinem a Šléger je tvrdý muž. Dobře to pro nás dopadlo. Lubina nespracoval, jde střídat. Kamenský. Bure, Kamenský. Naši hráči často ztrácejí hůl, i to je doklad toho, že proti něm stojí soupeř vynikajícím způsobem silově připravený. Bure sám před Břízou a ten musel takto zachytit. Vstup do druhé třetiny ve znamení náporu našich hostů. A Petr Bříza se má co ohánět. Na ledě je ten Bucájevův útok s Burem a Kamenským na křídlech. To je veliká hokejová kvalita. Zakázané uvolnění. Od léta opět po staru, to znamená, jakmile kotouč přejde brankovou čáru. Píská se a bránce tichý. V jednom okamžiku první třetiny dopadl podobně jako rozhodčí Benek. Inkasoval tvrdý úder do tváře, ale na rozdíl od rozhodčího se do hry vrátil. Pokus o kolmé vysunutí Kolníka. Maškarinec. Kolník. Odzbrojený Konstantinov. No! Kolník z první vystřelil po chytré Ťoupalově přihrávce, ale hraje se dál. Konstantinov. Tichý. Ťoupal. Kolník. Pícha to byl, ale byl z úhlu. Tak teď trenčínská pětice uzamkla na chvilku soupeře před brankou. Nejdříve Kolník a potom Pícha to zkoušeli z bezprostřední blízkosti, ale neměli dost času, klidu. Stále 2-4. V konci 7. minuty druhé třetiny. Jelínek, Petrovka, Žemlička. Obraně Sekeráš spolu s Řezníčkem. Žemlička. Semak tam pomáhá obráncům. Další icing po nepřesném rozehrání na červenou, ale už tam zase sprintoval naplno ten šikovný Kovaljov, který už jeden gól dal a na jeden přihrál. Rychlost a schopnost prosadit se v souboji 1 na 1 spolu s kombinačními schopnostmi zatím dělají z našeho dnešního soupeře favorita tohoto utkání.
Žemlička. Řezníček musí přidržet ve středním pásmu. A stále se hraje. Hevist rozhodčí ho přerušuje, protože to bylo za rámcem pravidel. Prodržení odchází na 2 minuty Andrejevský. Hráč, který před 3 minutami vydal 4. gól sovětského výběru. Už jsem o něm mluvil, že měří 196 cm, váží 690 kg. To už je důkladný golem na bruslích. V polovině 8. minuty oslabuje sovětskou reprezentaci a dává jistou šanci našim. Sekeráš, Řezníček, Jelínek, Petrovka a Žemlička. To je pětice, která to zkusí v přesilovce. Vladimír Petrovka. Sekeráš byl moc v hloubi pole. To bylo dobré na Jelínka. Znovu Jelínek, ale trochu ho tam přehostil obránce Seljanin. Sekeráš a musíme začít znovu. Žemlička proti 2 hráčům. To nepůjde. Smirnov. Minutu z přesilovky už jsme prohospodařili. Trenéři střídají. Kaňkovský. Je to jihlavská formace. Čerban. Dolana si jde za tím vystřeleným kotoučem, jenomže zas už jsou u něho 2 blesku rychlí sovětští hráči, znovu Dolana. Ale Vlk tam dostal do kolena a nemůže bruslit. Musí na střídačku. Další naše levé křídlo zraněné. Kaňkovský. Naskočil Lubina. Ale čas utíká, už je tu 10. minuta druhé třetiny. A v té úvodní 10minutovce se zatím nedokážeme prosadit. Lubina. Ščerbán. V této chvíli je vyloučený sovětský hráč na ledě. Hezká střela Lubinova. Irbe na místě. Vidíte sami, že rozhodčí Benek, anebo je to náhradník. Už tam máme 2 čárové, ale přiznám se, že jsem nepostřehl. Je to Benek. Takže vrátil se do hry a patří mu potlesk. Malachov. Konstantinov s Rosolem. Šléger dobře. Ale už nemáme puk. Kamenský. Konstantinov. Rosol ho atakuje. Gucájev. Trochu soluje. K nelíbosti Bureho, který mu tam křižoval. A znovu Konstantinov. Zase nebezpečná situace. Bure střílel. Malachov a už se snad uklidníme, ale tak trošku si ty zmatky před břízou vyrábíme sami. Znovu připomínáme to tím, že prostě naši hráči nejsou zvyklí na takové tempo a na takový tlak soupeře. Rosol vystřelil a dobře. Konstantinov. Bure. Dobře jsme ho zastavili Šlégrem. Kamenský. Stačil vystřelit. Bure.
Šťoupal nezachytil, už začala 12. minuta, druhé třetiny prohráváme 2-4. V tejto druhej tretine je zatiaľ náš súper na ľadovej ploche jednoducho lepší. Tichý. Kravčuk. A už naši. Trenčiansky útok sa snaží dostať sa do útočného pásma, lenže puk má Kravčuk. Po ňom Semák. Kovaľov. Stále Kovaľov, úplne voľný, Andrejevský. Pochváľme Břízu. Ale Kovaľov už viackrát v tomto stretnutí vlastne rovnakým spôsobom dokázal vytiahnuť našich hráčov na seba a potom prihrať do voľného priestoru voľnému spoluhráčovi. Všetko založené na perfektnej technike vedenia puku. Semák. Pri ňom Sekeráš. Jelínek. A naši. Šťoupal. Jelínek. Ure. Pred chvíľou nevedel presne, kde má puk, ale všetko sa to skončilo bez problémov pre mužstvo Sovietskeho zväzu. Obidve mužstvá striedajú, samozrejme väčšia spokojnosť zatiaľ na striedačke Sovietskeho zväzu. V 13. minúte prehrávajú československí reprezentanti v prvom zo série 3 prípravných zápasov so Sovietským zväzom 2-4. Už je tam kompletná spartanská útočná formácia, ak rátame aj Jelínka, ktorý za Spartu viac sezón hrával. V súčasnosti hrá Českých Budějovic. Řezníček. Tomu zobral puk Kozlov. Kozlov takisto neoplýva vysokou postavou, ale v súbojoch je nesmierne tvrdý. Petrovka sám urobil jediné, čo urobiť mohol. Oksiuta, Smirnov. A znovu sa naši musia rýchlo vracať, pretože sovietskí hráči sú korčuliarsky naozaj nesmierne vyspelí a rýchli. Jelínek. Prihrávka neprešla. Dobre sa vrátil Kozlov. Petrovi Břízovi nikto neprikorčuľoval, aby mohol rozohrať puk, takže hlavný rozhodca Börje Johansson hru prerušil a sovietské reprezentanti zostanú v našom obrannom pásme. Tu je Petr Bříza. Musel čeliť množstvu striel, 4. Pustil za vlastný chrbát. Tu je jeden z našich nováčikov, Richard Adam. Prvý reprezentačný zápas tohto jihlavského obrancu. Ščerban. Blk, Dolana. Tak čo urobí jihlavská formácia? Ešte Kaňkovský už nie. A bude sa vylúčovať a bude to na našej strane a bude to Petr Kaňkovský. 21-ročný stredný útočník jihlavskej Dukly, takisto jeho premiéra v reprezentačnom týme. Za podrazenie si išiel sadnúť na trestnú lavicu, tu ho máme. Takže na začiatku 15. minúty budú hrať sovietskí reprezentanti ďalšiu presilovku. Jednu pri vylúčení Píchu ešte v prvej tretine využili gólom Seľanina. Dolana, Lubina, vpredu a obrane Adam a Ščerban. To je zloženie našej brániacej sa štvorice. Biakin, Nemčinov. Ešte možnosť, tam bol úplne voľný
Gordiuk pred bránou. Znovu Gordiuk, Mironov. Gordiuk. Nemčinov, Gordiuk, Mironov. Ubránili sme sa. Tam bude prvý pri puku. Nemčinov, naši striedajú. Stále Nemčinov. Takže pred bránkou nemal nikoho a znovu sme sa ubránili už len necelú minútu. Bude sedieť na trestnej lavici vylúčený Petr Kaňkovský. Valerij Kamenský. Lang. Jeho chyba, znovu Kamenský. Konstantinov. Na druhej strane Bure, našťastie tá prihrávka nebola presná. Malachov, Bure. 35 sekúnd do skončenia vylúčenia Kaňkovského. Bure. To bol Bucajev, Kamenský, Konstantinov. Znovu Pavel Bure. Rosol už sa zase na chvíľu môžeme oslobodiť spod tlaku. Dokonca ideme dopredu Danko a puk za bránkou Artura Irbeho. Desať sekúnd zostáva do skončenia trestu Petra Kaňkovského. Vadzovať bude čiarivý rozhodca Miloš Benek, ktorému trošku potmavilo obočie po tom nepríjemnom zradení, ale vrátil sa na ľadovú plochu a rozhoduje. Tam ho vidíme, vhodil teraz Puli Kravčuk. Maškarinec. Hráme s plným počtom hráčov, takže ubránili sme sa dvojminútovej presilovke Sovietskeho zväzu. Žitník tam číha pred bránou. Semak, Kravčuk. Znovu Semak. A čo teraz? Nič. Všetko sa skončilo na Arturovi Irbem po akcii trenčianskeho Ľubomíra Kolníka. 17. minúta. Tam bol náznak faulu v tom prieniku Ľubomíra Kolníka. Rozhodca Börje Johansson nechal pokračovať v hre. Petrovkov útok. S Delíkom a Žemličkom. A proti ním Martiňuk so svojimi krídlami Oksiutom a Kozlovom. Martiňuk. Smirnov, Oksiuta, Kozlov, Martiňuk. Dostal sa až pred Břízu a Petr Bříza má v tejto tretine plné ruky a plné nohy práce. A všetko to vychádza z veľkej rýchlosti sovietských hráčov, rýchlosti kombinácií a rýchlosti korčuľovania. Končí sa pomaly 17. minúta druhej tretiny. V tejto tretine padol iba jeden gól, žiaľ do našej siete. Dal ho vo 4. minúte Andrejevský. Takže 2-4. Znovu Bříza. Žemlička. Ideme dopredu. Petrovka stratil. Martiňuk súbojí so Sekerášom. Už Oksiuta, ale Žemlička všetko rieši. Našej spokojnosti máme možnosť ísť dopredu. Žemlička. Hrá sa ďalej. Roztiahnuté ruky Börjeho Johanssona. Nič sa nedeje. Ale naši dostali puk do útočného pásma.
Selanin. Smirnov. Petr Vlk. Jeho chyba. A Bříza tento raz len reflexívne zachránil. Nemčinov naše kombinácie v tejto tretine často viaznú. Adam. Kaňkovský. Tandeme má Dolan, už mu prihral. Lenže pred bránkou dokážu sovietskí reprezentanti veľmi dobre vykryť priestor pred Arturom Irbem. Danko. Znovu naši ďaleko sa nedostali. Pavel Bure a pri ňom Adam. Bure. Gordiuk. Adam. Lang. Ale zase chyba v spracovaní puku, možnosť pre súpera. Mironov. Bure. Mironov, Kamenský. Rosol. Začala sa posledná minúta druhej tretiny, stále Petr Rosol. Že tam nie je nikto. Lang prišiel neskoro. Kamenský. Bure. Postavenie mimo hry na červenej stredovej čiare. Znovu pohľad na Petra Břízu. Už 4-krát musel kapitulovať po akciách sovietských reprezentantov. Dvojkou nová tvár vo výbere Viktora Tichonova, Vjačeslav Bucajev. Takže stále kompletná petorka CSKA na strane Sovietskeho zväzu. Valerij Kamenský. Stále Kamenský dlhé roky hrával s Bykovom a s Chomutovom. Tí od novej sezóny hrajú vo Freiburgu vo Švajčiarsku a rozprával som pred stretnutím s Ivanom Šajnohom, redaktorom Cirišského Sportu, bývalým redaktorom Bratislavského Športu, a hovoril, že vo Freiburgu sú Bykov s Chomutovou absolútne hviezdy. Pozor na našu akciu. Na nich, práve na Bykova s Chomutovom, sa chodí pozerať každé kolo plný dom. 12 sekúnd zostáva do skončenia druhej tretiny. Ťoupal sa stavia na boli proti nemu Bucajev. Konstantinov. Tichý. Ale Bucajev a bude sa vylúčovať ešte vlastne v momente, keď sa naplnila 20. minúta a na trestnú lavicu pôjde kapitán sovietskej reprezentácie Konstantinov i... Tak, budeme si musieť počkať, koho vlastne pošle Börje Johansson na trestnú lavicu. V každom prípade sa tretia tretina začne presilovkou. Áno, je to Konstantinov, ktorý na trestnej lavici bude od začiatku tretej tretiny. Na začiatku tej tretej tretiny sa vám znovu prihlásime. Po dvoch tretinách prehrávajú československí hokejisti. Sami to vidíte 2-4 a Sovětský zväz vedie zaslúžene. Právě v této chvíli vhodil Börje Johansson, švédský rozhodčí Kotouč, a zahájil tak třetí třetinu utkání Československo-Sovětský svaz. A my hrajeme přesilovku, protože na trestné lavici sedí kapitán sovětského výběru Konstantinov. Určitě při poradě o přestávce trenéři spolu s hráči přemýšleli o tom, jak stéci za tím výbornou sovětskou obranu. Zkouší to Ščerbán. Zahájili jsme s Jihlavskou pětkou, ale Kotouč má soupeř.
Vlk. Jenom tak propagačně na Irbeho. Ščerbán. Lubina. Vystřídali jsme, aspoň částečně. Šléger zachytil. Danko. Blokovaný hráč před brankou. Šléger, zkus to. Dolana zachytil, ale nikdo tam, až teď. Šléger vysoko nad. Dolana sám! V rozhodujícím okamžiku mu srazili slovenští obránci Kotou. Další závar. Nejde to. Je to škoda, protože teď jsme skutečně rozpoutali před Irbem peklo. Do návratu Konstantinova zbývá ještě 9 sekund. Artur Irbe už byl překonán, ale vždycky se tam objevila nějaká hůl, nebo noha, nebo ruka. Stále 2-4. Uvidíme, jak to bude s kondicí. Jak budou naši proti výborně trénovanému soupeři uspívat v těch závěrečných minutách. Už jsou síly vyrovnány, začala 3. minuta, 3. třetiny a náporu je Oksiuta, kterého si pamatujeme jako 20letého juniora z různých střetnutí této věkové kategorie. Sověti jsou nebezpeční. Plank. Nemá tam nikoho. Až teď mu přišel na pomoc Šléger. Rosol proti 2 protihráčům. Stále ale Rosol. Výborně. A bude se vylučovat, protože zcela volného píchu před Irbem srazil na led. Kdo to byl obránce? Podle mého Seljanin. Tady je Pícha, který se dostal dobře do výhodné střelecké pozice. A na trestnou lavici odchází obránce Sergej Seljanin, hráč Chimiku Voskresensk. Muž, který působil v sezóně 1985-86 CSKA a Moskva. Přesto se do reprezentace dostává až teď ve svých 24 letech. A vlastně ve velice krátkém časovém odstupu máme možnost další přesilovky. Ťoupal, Pícha, Kolník, v obraně Maškarinec a spolu s ním Tichý. Kompletní trenčínská pětka. Pícha, Kolník. Trochu to zaskřípalo. Bjakin. Ne, co pak? Vystavení mimo hru. Všechno podstatné jste viděli teď při prostřihu na světelnou tabuli. Ale je něco přes 5000 diváků, není tedy úplně plná. Ale atmosféra je výborná. Pícha. Ťoupal. Ztratil kontrolu nad kotoučem. A soupeři stačí vyhazovat a číhat. Chyba veliká. Naštěstí Bříza napravil v poslední chviličce. Jelínek. Spartané to zkusí. Žeblička. V první třetině naše začali poměrně sebevědomě, ale teď už je to trochu takové ustrašené, opatrné. Přesilovka chce úplně něco jiného.
Znovu Bjakin. Dobře, Žemlička. A pojď. Petrovka. Jelínek. Ale místo střely volil přihrávku. Ještě Petrovka. Jelínek. Petrovka. Jelínek. Před branku se nikomu nechce. Jelínek. Tam je zkušený Kamenský. A už jenom sekunda a v této chvíli je Seljaně na ledě, ani další přesilovka nepřinesla výsledek. Jelínek před brankou není, ani Petrovka, ani Žemlička. Ještě Petrovka, Žemlička! Jenom povzdech zaplněných tribun. Začala 6. minuta třetí třetiny a naši stále prohrávají 2-4. Dobře, Kaňkovský. Bure. Adam. Vlk. Dolana. Vlk přikrytý. Kaňkovský. Vlk. A pozor na rychlý protiútok. Zakázané uvolnění, dobře to dopadlo. V každém případě třetí třetina začala ve znamení naší větší aktivity než ve druhé části hry. Ale musíme se v této fázi historie našeho hokeje trochu obrnit trpělivostí, protože skutečně těch odchodů hráčů, kvalitních hráčů do zahraničí byla taková spousta, že mladí, kteří je nahrazují, musí nejdříve načerpat zkušenosti a potom asi budou moci teprve plnit přání fanoušků a sypat do sovětské branky gól za gólem. Gól Rosol. Plank, Schläger. Znovu talentovaný litvínovský obránce, který už to zkoušel v Kanadě. Lubina na náhodu, ale znovu Schläger. A teď tam bude chybět. Nechybí, zachránil. Plank, Rosol. Tihleti Litvínovští si dobře rozumějí a Irba teď s velkým štěstím po Lubinově střele. Ale potlesk na otevřené scéně, protože jsme zvedli hlavu a ve třetí třetině jsme soupeři více než důstojným soupeřem. Dokonce si myslím, že zatím v těch úvodních 6 minutách a 49 sekundách jsme lepší. A gól visí ve vzduchu. Ťoupal, Pícha, Kolník, Maškarinec a Tichý. Říza. Oksuta se dobře postavil. Tam je Kozlov. A Kolník bez hokejky. Znovu Kozlov. A uniká Tichému. Maškarinec chybuje, Kozlov. To je skutečně neuvěřitelně šikovný hokejista. Teď ale tvrdě narazil a zůstal ležet před břízou, proto hvist rozhodčího Johanssona. Kozlov narazil buď nějakou nekrytou částí, anebo si vyvrátil zápěstí nebo loket. V každém případě odchází otřesený na střídačku. A bude se vhazovat ve středním pásmu v polovině 8. minuty třetí třetiny. Ve stavu 2-4 v náš neprospěch. První ze série 3 utkání se Sovětským svazem na ledě Frýdecko-místecké haly.
Trenéři Neveselý a Horešovský se jistě maximálně snažili o přestávce zmobilizovat své svěřence, protože proti Sovětům se musí hrát srdcem. Žemlička. Řezníček. Chyba ve středním pásmu. Naštěstí Gorodňuk zbrzdil tu akci. Ještě je tam Bjakin, Řezníček a Gordyňuk. Němčinov. Jelínek, obrovský bojovník. A jde sám. A to je snad faul. No. Po Ščerbanově střele neprůstřelný Irbe. Od 13. minuty první třetiny, kdy inkasoval potom doklepnutí Lubinově, neudělal Irbe chybu. Naplňuje se 9. minuta třetí třetiny, náš veliký entuziasmem naplněný nápor ve třetí třetině, zatím bez číselného efektu. A pozor na nápor první pětky Sovětského svazu. Konstantinov. Offside, protože Bure byl rychlejší než Kotouč. Petr Bříza v bodování ligových brankářů překvapivě po 19 kolech až na druhém místě za kladenským Hniličkou, ale nutno říci, že Hnilička to odchytal daleko méně než Bříza. No a kapitán současné naší reprezentace Bedřich Ščerba. Kamenský si o to říkal, protože příliš držel Kotouč. Vlk. Zkusíme to znovu Adamem. Malachov. Konstantinov. Teď si Sověti trochu zkomplikovali situaci, ale nedokázali jsme toho využít. Znovu začínáme od Adama. Teď budeme oslabení. Držení ukazuje Börje Johansson. Já jsem zvědav, kdo bude postižen, protože nahoře byl sovětský hráč. Už se nám utkání přehouplo do poslední desetiminutovky a na trestnou lavici odchází Andrej Kovaljov. Máme tu tedy během úvodních 10 minut třetí třetiny, třetí přesilovku československého výběru. Takže Ivane, držím palce. Tých prvých 10 minút záverečnej tretiny sa nieslo v znamení prevahy našich, ale treba povedať, že od začiatku sme 4 minúty hrali v početnej prevahe a tam sme začali tvoriť tlak pred brankárom Arturom Irbem. Máme teda ďalšiu možnosť hrať v početnej prevahe. Už by to chcelo gól, už by si to naši chlapci za nesmiernu bojovnosť v tejto tretine zaslúžili. Kravčuk. Šlégr nezachytil a protiútok sovietského mužstva. 2 na 1, Andrejevský. Dobre sa vrátil Danko. Kravčuk.
Tam bude Bříza a po ňom košický Danko. No, padli si do náručia. Kozlov, čo tento ho nakorčuľoval v dnešnom stretnutí, rovnako ako Bure a Kovaľov. Všetko hráči menších postáv, ale ešte raz opakujeme, vynikajúcich kvalít. Necelá minúta z našej presilovky, v nej sme sa zatiaľ nedostali k tomu, aby sme urobili taký tlak ako v tých predchádzajúcich dvoch na začiatku tejto tretiny. Maškarinec. Znovu Maškarinec. Ťoupal. Úplne voľný Kolník. Puk mu odskočil. Pol minúta našej presilovky. Maškarinec. Stále na ľade Trenčianska Petorka. Znovu je Kolník voľný pred bránou. Maškarinec. Ťoupal. Dvaja ho tam bránia, ale stále Radek Ťoupal. Sovieti sa ubránili. 10 sekúnd do konca našej presilovky. Zatiaľ sme ich hrali dosť v tomto stretnutí, ani jednu sme nedokázali využiť. Súper využil početnú prevahu. Raz skoroval v oslabení a Selanin na ľadovej ploche. 13. minúta záverečnej tretiny. Naše mužstvo má v tejto časti hry optickú prevahu, ale čo z toho, keď bránka Artura Irbeho je akoby zakliatá. Je pravda, že si to niekedy chlapci robia aj sami, pretože volia prihrávku namiesto toho, aby sa pokúsili vystreliť. Maškarinec. Aj tento raz Irbe má oveľa viac práce v tejto tretine ako jeho náprotivok Bříza. Maškarinec. Palba ako pri Verdúne, ale buď idú strely vedľa, alebo všetko s prehľadom končí na betónoch či v lapačke Artura Irbeho. Sekeráš. Paňkovský. Sekeráš. Ščerban, ale do týchto chvíľ musíme povedať, že naši fyzickým nasadením a silou v osobných súbojoch stačia sovietským reprezentantom. Kondícia bude, zdá sa, dobrá. Pavel Bure. Bříza. A už Bedřich Ščerban. Kaňkovský. Hrá sa v rýchlom tempe od úvodnej minúty tohto zápasu. 14. minúta tretej tretiny. Stále prehrávame so Sovietským zväzom 2-4 od 4. minúty druhej tretiny. Bure trošku prifilmoval. Ščerban. Vlk. Dolana. Bráni mu Bucájev. Dolana. Kamenský. Stále Valerij Kamenský. Pochválme Břízu a Kaňkovský ide dopredu. Takže sovietskí reprezentanti sa zároveň s našimi dokážu vrátiť až do vlastného obranného pásma a prikryť a narušiť rozohrávku našu v útočnom pásme. Lubina dostal sekeru, ako hovoria hokejisti. Börje Johansson nevidel toto sekanie. Pozor na protiútok sovietských hráčov. Andrejský. Lubina. Súboj s Andrejevským. A všetko sa končí pri mantineli v našom obranom pásme na konci 15. minúty poslednej tretiny. Treba pochváliť aj obecenstvo, aj napriek tomu, že naši prehrávajú o 2 góly, neustále vytrvalo povzbudzuje obecenstvo vo Frýdskom Místku. Je to naozaj sviatok v tomto meste. Tichý. A kde je puk? Mimo hracej plochy, takže vhadzovanie v strednom pásme.
Martin Maškarinec sa tam myhol, rodák z Liberca, ktorý nastúpil v tejto sezóne na vojenskú službu do Dukly Trenčín. Pozor, Oksiuta, ešte možnosť. To bol Martiňuk, ktorý sa dostal sám až pred brankára Břízu. Našťastie mu puk odskočil. Ťoupal. Kolník. Výborne vystrelil. Nezachytili sme už puk v útočnom pásme. A protiútok súpera. Pícha. Tichý. Kolník. Žemlička, ktorý skočil na ľadovú plochu. Petrovka. Takže spartiansko-budejovický útok. Jelínek. Súboj s Kozlovom a ten vyhadzuje až pred nášho Petra Břízu. Březníček. 17. minúta záverečnej tretiny. Stále prehrávame so Sovietským zväzom v prvom zo série troch zápasov 2-4. Sekeráš, Březníček. Prihrávka na modrú, ale tá je dobre strážená sovietskými hokejistami. Žemlička. Juškievič. Ďalšia nová tvár vo výbere trénera Tichonova. Žemlička. Dolana. Vaňkovský nespracoval. Neviem, či je to kvalitou ľadu, ale pomerne dosť pukov. Len veľmi ťažko spracovávali naši hráči, ale aj sovietskí reprezentanti. Juškievič. Kordiuk. Juškievič. Pôjdeme dopredu? Nie. Nemčinov má puk. 18. minúta záverečnej tretiny. Sovietskí reprezentanti, ktorí sa dostali v tejto tretine pod náš tlak, už v týchto momentoch kontrolujú situáciu. Ščerban. Vlk. Malachov. Mironov. Zasa naši. Danko. Lubina. Posledné 2 minúty zápasu. Lang. Lubina. Znovu Lang. Na modrej číha aj Petr Rosol, ale Lang má puk. Ani teraz nie, no to snáď už nie je ani pravda. To snáď už nie je ani pravda. Ladislav Lubina bol úplne voľný pred Arturom Irbem. Tu ho máme, Ladislava Lubinu, autora nášho druhého gólu. Tento raz Artura Irbeho neprekonal. Škoda. Mali sme dostatok príležitostí v tejto tretej tretine, predovšetkým pri tých dvoch presilovkách na začiatku tretiny. A Viktor Tichonov si vybral oddychový čas. Tam ho máme, Viktor Tichonov. Muž, ktorý na striedačke Sovietskeho zväzu prežil všetky búrky, odráža jeden útok svojich kritikov, či už zo strany hráčov, alebo ďalších trénerov na svoju adresu. A stále pevne stojí na striedačke sovietskej zbornej, hoci už viackrát sa hovorilo o tom, že práve tá sezóna, ktorá sa končila majstrovstvami sveta, bude jeho posledná pri reprezentácii. Šléger, Danko. Dvaja sovietskí hráči. Bure úplne sám. Našťastie mu puk odskočil od hokejky. Rosol.
Naši podali statočný bojovný výkon, ale bolo vidieť v hre aj dosť nepresnosti v rozohrávke. Ale naozaj chce to trpezlivosť, veď sú to zväčša mená, na ktoré si len na ligových zimných štadiónoch u nás zvykáme. Všetko chce čas. Malachov. A zápas sa už len dohráva, posledná minúta tohto úvodného súboja obidvoch súperov na ľadovej ploche zimného štadióna vo Frýdku Místku. A tak variehádam môžeme aj hodnotiť. Prvú tretinu prehrali naši 2-3, hoci viedli gólom Petrovku 1-0, druhá skončila 0-1, no a v tejto tretej, v ktorej mali naši prevahu a dokázali si vynútiť tlak pred Arturom Irbem, sme však gól nevideli. Čisté konto udržal v tejto tretine aj Petr Bříza, takže stále 2-4, jeden z posledných útokov našich reprezentantov. Andrejevský, Pícha, ešte sa to skúsime, Kolník, Ťoupal, Žitník. A je koniec po tretinách 2-3, 0-1 a 0-0. Prehrali československí reprezentanti v prvom zápase so Sovietským zväzom 2-4. Ďalší zápas tejto trojdielnej série sa hrá v nedeľu v Zlíne od 5. hodiny a záverečný duel uvidí Trenčiansky zimný štadión v pondelok od 5:30 a z toho tretieho z Trenčína sa vám znovu prihlásime. Takže z Frýdku Místku vám želáme dobrý večer.